Legenda, slovo, které se rozhodně nemusíte bát použít, pokud chcete najít přirovnání pro skupinu Olympic. A právě legenda domácí rockové scény přijela nedávno do Tvrdonic, aby ukázala, že i po více než půl století od svého založení neztratila vůbec nic ze svého hudebního lesku. Poslechnout si přišli zástupci starší, ale i mladší generace. Olympic má zkrátka publiku stále co nabídnout. Za dobu své existence vypustili Olympici do světa spoustu velkých hitů a asi byste jen těžko hledali někoho, kdo by si nevzpomněl alespoň na některou z profláklých pecek této kultovní české kapely. Na Želvu, Jasnou zprávu a na další. Hodně se mi jich líbí. Tak já jsem jako vlastně za mladá na to hodně chodila do Lucerny a jako mám ho ráda, no. A v jeho lesu lidi přicházet. Želva, Jasná zpráva, dneska je to poprvé, na to se strašně moc těším. Přání fandů samozřejmě nezůstalo nevyplněno a během příjemného letního večera tak došlo na osvědčené, ale i ty méně známé hity. Olympici prostě do Tvrdonic přivezli výživné hudební meny. My máme jako program, kterýmu říkáme permanentní tour, což znamená, že to nehodlá nikdy skončit, že to je furt. Máme takový program, který jezdíme už druhým rokem, ale pořád to neustále měníme, protože my máme v repertoáru zhruba 200 písní a potřebujeme jich odehrát tak maximálně do těch 30. Takže se ten program trošku jako mění a samozřejmě, protože jsme natočili teďko dvě desky za sebou, tak hrajeme i novinky z těch nových dvou desek. Pak hrajeme takové písničky, které jsou muzikantské pro nás, no a pak samozřejmě úlitbu publiku, čili šlágry. Takže je tam všechno, jak má být. Přestože kapela Olympic oslovila tisíce posluchačů napříč generacemi, málo kdo možná ví, že v prvopočátcích nesla úplně jiný název Karkulka, což představovalo zkratku pro karlínský kulturní kabaret. Zeptali jsme se Petra Jandy, jak moc se tvář skupiny od roku 1962 změnila. Ta kapela vždycky se nějak etabluje nějakým způsobem. My jsme vlastně začali hrát rock and roll jako takovej. To byla móda amerického rock and rollu a ten jsme hráli zhruba ty první dva roky činnosti a pak jsme začali pokukovat spíš po tom britském zvuku. Líbili se nám Beatles a Stone a Animals a Kings. A začali jsme kopírovat spíš tenhle ten moderní zvuk a do určitý míry by se dalo, že nám to vydrželo doteď. Jo. Samozřejmě měli jsme i metalový období, měli jsme i jazzrockový období. Člověk se tomu nevyvaruje, vždycky se nechá ovlivnit něčím, ale řekl bych, že ať já složím, co složím, vždycky to nějak do toho Olympiku zapadne. A co fandové zůstávají věrní Olympiku? Některý z nami křestními jmény. Jezdí za náma jeden kluk ze Slovenska, máme tady na Banavě máme hodně fandů, kteří za náma jezdí neustále a pak posílají fotky na Facebook a jsou takový milí. Máme takový určitě vyhraněný fandy, který se v tom strašně takzvaně vyznají. Dokonce máme takový neoficiální fanclub, který každý měsíc dělá setkání v Praze fanoušků. Tam si pouštějí nějaké historické věci. Já jsem tam asi dvakrát byl se podívat. Pouštějí si tam nejen muziku, ale i nějaké filmy, co kdo natočil a nějaké nové klipy a tak, které se normálně nedostanou ven. A je to vždycky úžasný, vždycky pak čtu ty zprávy z těch posezení kolem Olympiku a vždycky všichni to chválí, jak to bylo bezvadně připravený. A navíc to je přesně ta parta, že když já něco nevím, nejsem si jistý třeba, jaký jsem nosil v kalhoty v roce 71, tak zavolám tomu příslušnímu Oldovi a on z fleku by řekne, to tenkrát si nosil pruhovaný džíny. A je to.
Ať už Jasná zpráva, Osmý den anebo Slzy tvý mámy, hitů má skupina Olympik na skladě nespočet, který ale nejvíc přirostl k srdci právě Petru Jandovi. I to nám prozradil. Vždycky říkám, že taková ta slavná písnička, kterou mám opravdu rád, jsou Otázky. Ta je taková složitější, no takový širší tvar, širší forma, než jsem do té doby dělal. Předtím jsem dělal normální písničky a navíc má takový text, který mě vždycky bere za srdce, od Zdeňka Rytíře. Takže to bych označil za tu, kterou mám asi z těch písniček nejraději. Ale není to tak, že bych jí měl o takovýhle kus, jenom o trošku. Posečkej, lásko, má okamžik. A co chystá jedna z našich dlouholetých hudebních stálic do budoucna? Fandové Olympiků se mají rozhodně na co těšit. Teď jsme momentálně ve studiu, točíme třetí část Souhvězdí, teď točíme Romantiky. Předtím byli Drsňáci a předtím bylo Souhvězdí Šílenců. Ta deska bude hotová někdy v září, do konce září by měla být smíchaná a 1. listopadu vyjde. A bude ukončena ta naše trilogie, kterou jsme si přece vzali, že uděláme. No. Rok na to, pak letoslavíme fanoušky, skladatele, kteří by chtěli složit písničku pro Olympik. A pokud vybereme 12-14 songů, u kterých budeme přesvědčeni, že jsou dobrý, tak ty písničky natočíme od cizích autorů. A to by měla být naše příští deska. Nechal jsi tu něco, co nás poučí. We'll be right back.